Milí přátelé, děkuji vám, že jste přišli na mou přednášku Moderní formy vampirismu. Toto osvětové turné jsem se rozhodla podniknout proto, abych vyvrátila mnohé mýty a nepravdy, které kolují ve společnosti o upírech, jejich vlastnostech a zvicích. Na začátek bych ráda předeslala, že běžného upíra od běžného smrtelníka na první pohled nepoznáte. Vypadám snad nějak jinak? Divně? Ne, tak vidíte. Nehledejte žádné špičaté zuby, špičaté uši či špičaté mince. Spíme v postelích. Když se chceme proletět, použijeme letadlo. Na sluníčku nezačneme ani zářit, ani neskočit. Ano, v dřívějších dobách mohla k identifikaci pomoct náhodná bledost pleti. Naštěstí pro nás stresy a moderní technologie, jako jsou televize a počítače, tyto rozdíly vymazaly. Abych pravdu řekla, myslím si, že mám zdravější pleť než většina z vás tady. Co se týče vzhledu, asimilace vampirské menšiny byla úspěšně ukončena. A jak si dnešní upír pomohl s ostatními rozdíly? Poradil s ostatními rozdíly? Především je to občasná potřeba přísunu krve. Je snad možné, aby dnešní upír běhal po nocích a zahusoval se lidem do krku? Ve městech vybavení kamerovými systémy? Těžko. A je to snad potřeba? Ve světě hustých transfuzních stanic? K smíchu. Dnes nám stačí lednice a několik plechovek od rajčatového džusu kvůli kamufláži. A máme tu další faktor, který nesmí upír ani nemůže zanedbávat. A to je i lovecký instinkt, jeho přirozená vlastnost. Vzhledem k potřebě nápadného spnutí s davem, ho moderní upír musí umět transformovat do jiné roviny. Pozor, to je důležité. Transformovat a přenést do jiné roviny, nikoli však potlačit. Potlačením tohoto přirozeného instinktu může vést k následkům, jako jsou deprese, sebevražedné sklony či svatého. Takže, jak může upír přenést to schopnosti do 21. století? Ve světě moderní ekonomiky? Potřebný prvek lovu se dá velmi úspěšně přesunout do jiných a progresivních způsobů života. Jako je například oblast podnikání. S projevy upírského chování se můžeme setkat všude. Doslova na každém kroku. Rád bych řekla, že si i myslím, že náš druh zde zažívá zlatý věk. Touha ukořistit, usmrtit, ulovit, či dokonale vysát, nejenže ničemu nepřekáží, a dokonce pomáhá. Podívej se, Slávinko. Budeme se spolu muset vážně promluvit. Ne, zadrž, prosím tě. Tyhle řeči už dá poslouchat. No, mám. Půl roku se tě snažím chápat. Půl roku a pořád do kolečka ty samý výmluvy. Teď já už bych je mohla parodovat, kdybych chtěla. Abychom si rozuměli. Mě vyštve to, že něco neumíš. Stane se. Nic hroznýho. Nikdo neumí všechno. Ale co mě vytáčí do vrtule, jsou ty tvoje neustálé budovatelské řeči. Jak se všechno nějak naučíš, nějak to zvládneš, nějak to uděláš. Jak nějak, prosím tebe. Ano, vím. Minulý měsíc jsi měla plno jiné práce. Jistě. Ale těch 5 měsíců předtím co?
Nic? Ty se vypařili? Nejsou? Nepočítají se? Jako dneska tě vidím sedět tady přesně u tohletoho stolu, na tomhletom místě. Vzpomínáš si? Léto. Vedro bylo napadnutí. Jak je vedeš? Ty svoje oblíbené řeči, jak se všechno naučíš. Jenže jestli jsi si nevšimla, tak venku už máme sníh. Stačí, Slávinko. Času jsi měla vážně dost. Dneska jsi zase s ničím nepřišla. A já tedy potřebuji někoho, kdo umí zhodnotit, na co má a na co nemá. Zatím všechno bez tebe tady šlo jakž takž ještě. Samo. Ale dál už sami nic táhnout nebudeme. V pondělí chci vidět návrhy. Konkrétní návrhy. Opakuju, konkrétní nápady. Jak si to zařídí? Když do pondělí nic nedodáš, Slávinko, je mi líto, ale pak se budeme muset podívat po někom jiném. Nejen proto, že mě tenhle ten přístup nehorázně štve, ale především zdržeš všechny ostatní. A takovouhle necitlivost už dál tolerovat nemůžu. Ani ty nejsi tak dokonalá a dobrá, aby si mohla dovolit hvězdní maniéry. Rozumíme si? Výborně, Slávinko. Takže za týden. Dneska je docela hezky, že? Jsi trochu zima, ale sluníčko svítí. Já jsem pořád zavřená v kanceláři, takže jsem ráda, když se dostanu ven. Co? Už můžu? Aha, dobře. Takže, jmenuji se Karolina Mrázová, je mi 33 let a pracuji jako marketingová konzultantka v jedné nejmenované consulting company. Koníčky vlastně žádný nemám, protože mým koníčkem je moje práce, která mě dostatečně naplňuje. A taky cizí jazyky. Jo, a co si v životě nejvíc přeju? Tak to je těžký. Asi abych vždycky měla náročnou a kreativní práci, která mě bude bavit, protože pak teprve se budu cítit opravdu šťastná. A já si vlastně ze všeho nejvíc přeju být šťastná. A taky zdravá. Ale to spolu vlastně souvisí, protože člověk může být těžko šťastný, když je nemocný. Není to příliš sobecký, když si ze všeho nejvíc přeju být šťastná? Já si ale myslím, že to je důležité, aby byl člověk šťastný, protože když není šťastný on sám, tak nemůže být s ním šťastný nikdo jiný. Já nevím, stačí? Jo, já už stejně musím mít, já mám dneska důležitý pohovor. Zeptá se, mám jít s tebou? A já odpovím, je mi to jedno, jak chceš. Místo toho, abych řekl, ano, chci, abys byl se mnou. Už mám plný zuby toho brát neustále ohledy na potřeby jiný ženy, jiný rodiny. Proč mu tohle nedokážu říct? Já chci, aby se to někam hnulo. Jenže nevím jak, a hlavně nevím kam. Chci, aby od ní odešel. Od nich. Ale nechci s ním zakládat rodinu. Nebo alespoň ne teď. A přijde mi strašně nefér po něm chtít, aby něco bořil a zároveň já mu nedat šanci, aby něco mohl budovat se mnou. Nebo se taky můžeme rozejít. Jenže to si nedokážu představit. Chyběl by mi jeho gesta, jeho vůně, jeho úsměv, jeho dotyky. No nekoukej se na mě tak. Můžeš si za všechno sám. My jsme včera odvedli perfektní práci. Je mi tě líto, to víš, že... Ale co já teď zmůžu?
jsem jen anděl. Ano, to on může všechno. Ale ne vždycky všechno chce. Nejspíš se jen sám rozhodnout. Vybrat si, jak a kdy se vydáš na cestu. Aby ses vydal. Opilý za volant. Co čeká? Já vím, že to bolí. A ještě dlouho bolet bude. Jak ti mám pomoct? Pro ty jsi moje kompetence. Já jsem jen anděl strážný. Mám tě ochraňovat. Cože? Vždyť já tě chráním na každém kroku. Říkám ti, co je bezpečné a co ne. Co by si dělat měl a co neměl. Pořád dokola. Nebo ty jsi nevěděl, že se dát za volant s 8 pivy není v pořádku? Tak vidíš. Tady už mě tolik potřebovat nebudeš. Mám tady spoustu zástupců. Jako v každé nemocnici. Klid. Když někdo přijde a dostaneš něco na utišení bolesti. Selhání. Moje. Pleteš se. Ani nevíš, jak moc se pleteš. Naopak si myslím, že to byla výborná práce. Opravdu výborná. Ale jen moje. Bylo nás tady ještě raz spousta. A málo jsme si strhli křídla. Čemu se divíš? Ty si myslíš, že jsi na světě sám. To těžko. Víš, kolik lidí jsme museli před tebou ochránit? Vždycky, když se někdo jako ty vydá na cestu, mají anděle pohotovost. Ne, já nevím, jestli se ještě někdy budeš postavit na nohy. Já nejsem on. Budeš si muset promluvit s některým ze zástupců. Co to pořád máš se špatnou prací? Ty jsi to pořád ještě nepochopil? Vždyť jsi měl štěstí. Obrovské štěstí. A teď jsi jediný, který vyčítal svému andělu strážnému. Ty, který jsi řídil. Já trvám na tom, že my jsme včera odvedli vynikající práci. Vyčítat by mohlo jiný. A ne anděle. Lidé. Pozůstali. Můžu být jako matka šťastná? Ne. Ještě víc bych si přála, abych tohle nemusela vůbec řešit a měla zpátky svůj jednoduchý a normální život. Já, Maria a práce. Nic víc. Nikdo víc. Nemůžu spát. Pořád mi to šrotuje hlavou. Jsem jak v kleštích a mám pocit, že se úplně zblázním. Jestli jsem těhotná, tak by přece hormony měly mému tělu nějak dát jakousi vstřícnost vůči mému stavu. Ale nic takového se absolutně neděje. Kdy se vůbec člověk stává člověkem? Početím? Zrozením? Je to vražda? Potrat? Já vůbec nevím, jak to řeknu Marianovi. A doktorovi řeknu co? Že to dítě prostě nechci? Já nevím, co mám dělat. Tohle se prostě nemělo stát. Dášo! Dášo! Jsi to ty? Je, ahoj, Marie. Jak se máš? Co děláš? Vypadáš skvěle. Jak to děláš, holka? No, starám se o sebe. No. Pojď, sedne si. Máš chvilku, hodíme řeč? Jo, tak chvilku mám.
prosím tě, holka, nebuď takový cimprlik. Ten kostým stál 30 tisíc. Aha. No, tak hlavně, že už nemusíme nosit kožichy, ne? Ta zima byla opravdu úmorná. Ještě, že už je jaro, co? No, konečně. No, ale my jsme celou zimu strávili na Madejře, takže mě je to v podstatě jedno. Aha. Promiň, to je dcera. Jo. Ahoj, zlatíčko, no, co to? Jasný. Cože už zase? A kolik potřebuješ? Ale to víš, že jo, zlatíčko. Tam jsou vždycky v pravé horní zásuvce. Papa, Beruško. Tam bys jenom musela ještě prodávat ten svůj horbožový kostým. To víš, děti. A holky k tomu. Dukátky padají jak do černý díry. Co ty o tom můžeš vědět, Marie? To je fakt. Co já o tom můžu vědět? No nic. Musím běžet. Mám schůzku s Karlem. Natáčí nový film a tak tam bude i režisér a Ondra. Vedchý samozřejmě. Aha, samozřejmě. Tak jo. My si příště v té tvý kantýně objednáme nějaký chlebičky. No, máme výběrovou tlačinku pro vyvolený. S mým kufrem. Já ti ho vrátím. Hele, Filipe, jestli to je kvůli tomu autu. Není to jen to auto. Co pak jsi ničeho nevšimla? Chybí tady Budha? Přesně. Ty vždycky všechno zlehčuješ. Já od tebe odcházím a ty jediný, čeho si všimneš, že beru tvůj kufr a Budhu. A co ti mám říct? Jestli je to kvůli tomu kabriu, tak se omlouvám, jenom prostě moje představa o dárku byla trošku jiná. Já od tebe odcházím, protože se s tebou nedá vydržet. To jsi si všiml až po 25 letech manželství? Vidíš? A zase se hádáš. Vždycky musíš mít pravdu. Tohleto už by nevydržela ani svatý. Dobře. Teď nejde o tebe, ani o mě. Ale uvědomuji si, že máme dvě děti. Právě proto, že se to uvědomuji. Kdyby jich nebylo, tak už jsem to udělal dávno. Filipe, pojď si potom ještě promluvit. Už je pozdě. Už jsem se rozhodl. Tak si běž a už se nevracej. To by mě ani nenapadlo. Klárku, jsi to ty? Je, dobrý den. Jak se máš? Sluší ti to? Oblečení? Vlasy? No, starám se o sebe. Sedni si ke mně na chvilku, prosím. No, tak na chvíli. Co je? Ty džíny stále jako 8 litrů. Aha, no tak hlavně, že už nemusíme nosit ty kožichy, viď? Konečně jaro. No. To je dobře, no. My jsme stejně celou zimu byli na Madejře, takže mě to je jedno. Je, pardon. Ty kouříš? Vidíte, ne? A ví to máma? Ježiši, ne. A ví to snad neprásknete? Ne. Všem, že ne. Ale měla by si přestat. No jo. Tak co škola, Klárko? Stojí. Teda asi. A
Přítele máš? Co? No, jako vážnou známost. Vážnou známost? Ježiši, ty mluvíte jako někaď z baroka. Na to mám snad ještě dost času, ne? No a jak se má maminka? Dlouho jsme se neviděli. Jste u nás byla před týdnem, teda to je fakt hustý. A co to máte pod bokem? No tak to je hustý monokl. Já jsem se praštěla o skříň. O roh skříně. Jo. O skříň, jo. To spíš vypadá, jako že vám dal někdo dolů, no jako že vám jednu někdo natáhne. Ne? Asi tam máš bouchač, co? Tak já už musím jít klátko, já. Zrovna na mě vyšel úklid, ale tady nemíš, tak jo. Já musím. Tak to utíkejte, no.